podíváme blíže na některé věty vedlejší příslovečné. Konkrétně na vedlejší větu místní. Vedlejší věta místní vyjadřuje příslovečné určení místa. Blíže tedy popisuje místo, kde se odehrává děj věty řídící. Ptáme se, kde, kudy, nebo odkud, kam. Příklady máme zde. Jela jsem tam, kam mi řekli. Věta hlavní, jela jsem tam. Kam jsem jela, kam mi řekli. Vedlejší věta místní. Ocitla se, kde to vůbec neznala. Ocitla se kde, věta hlavní, kde to vůbec neznala. Vedlejší věta místní. Pojď tudy, kudy chodí ostatní. Věta hlavní. Pojď tudy, kudy pojď, kudy chodí ostatní. Vedlejší věta místní. Můžeme si všimnout těchto slovíček, která velice často odkazují na vedlejší větu místní. Na vedlejší větu příslovečnou způsobovou. Vedlejší věta způsobová nahrazuje příslovečné určení způsobu. Určuje způsob, čili ptáme se na nějaký způsob, nebo na kvalitu děje. Ptáme se jak, jakým způsobem a pojďme na příklad. Tvářil se. Jak se tvářil, že je mu to jedno? Věta hlavní, tvářil se. Vedlejší věta způsobová, že je mu to jedno. Napiš to tak. Napiš to jak, jakým způsobem, abych to přečetl. Vedlejší věta způsobová. Políbila ho, jako by to bylo naposled. Jak ho políbila, jakým způsobem, jako by to bylo naposled. Pokud bychom chtěli nahradit tuto vedlejší větu způsobovou jenom tím příslovečným určením způsobu, tak bychom mohli říct třeba políbila ho vášnivě, nebo políbila ho láskyplně. Kdybychom to chtěli udělat zde, třeba tvářil se, že je mu to jedno, tvářil se netečně. Nahradíme vedlejší větu příslovečným určením způsobu. A nyní se podíváme na vedlejší větu příslovečnou měrovou. Tak, už podle toho názvu tam cítíme, že se ptáme na nějaké množství, měřítko nebo intenzitu. Takže ty otázky. Kolik? Do jaké míry? Nebo o kolik? Jak moc? Příklady. Udělej jen tolik, kolik stihneš. Udělej jen tolik, věta hlavní. Kolik toho udělej, kolik stihneš. Při obětí mě zmáčknul, až jsem nemohla dýchat. Při obětí mě zmáčknul, do jaké míry, jak moc, až jsem nemohla dýchat. Byla stejně vysoká, jako její matka. Věta hlavní, byla stejně vysoká, do jaké míry, jak moc byla vysoká. Jako její matka, je ta vedlejší měrová. Příklady z praxe. Klikují, až se z nich kouří. Klikují, do jaké míry, vedlejší věta měrová. Vypadá jako v posledním tažení. Vypadá jak?
Jako v posledním tažení. Další věta způsobová. Makají tam, kde se cítí v bezpečí. Makají kde? Kde se cítí v bezpečí. Vedlejší věta místní.